Dámy a pánové, vítám vás u 7. dílu z Kerbal Space programu a dnešní plán je jednoduchý. Obletět Minmus, nabrat nějaké vědecké údaje a vrátit se úspěšně zpátky. Já si ještě trošku doladím mikrofon, protože jsem to udělal špatně před natáčením. No a pojďme si postavit loď, která nás tam doveze. Začneme úplně s holou lodí, dá se říct. Budeme už používat tenhle ten vylepšený command pod, protože se do něj vlezou 3 kerbalové, je hlavně větší a další jeho výhoda je, že nahoru se vlezou vlastně standardní malé třeba, když bych vzal, já nevím, tady malou nádržku, tak je to přesně tenhle rozměr. To. Potom i třeba docking port a podobné věci na tohle sedí. Takže máme tenhle ten návratový modul. Teď celou vědeckou část nacpeme nahoru. Dáme tam decoupler. Akorát ho otočíme, protože když si podíváte, je tady taková červená šipka a vlastně ta část, kam ta šipka ukazuje, to znamená v tomhle případě ten modul, tak se odstřelí a ten decoupler zůstane na tom, co tady ještě v podstatě nemáme. Tak, na tohle nasypeme tady náš Science Junior. Jediný, co tak ho otočíme dvířkama takhle trošku k nám, aby tady stojící kerbin ho dokázal ovládat. Zároveň jsem se poučil z minula. A všechny přístroje si dáme tady takhle ke dveřím. Vidíte, že i předtím, když jsme dali teploměr a barometr takhle nad sebe, tak jsme zabrali celý prostor toho podu. Takhle se nám pod to vleze i Gutenk, takže ten kerbal v podstatě nebude muset někam odlétávat a řešit to. Jediný co, tak tady tohle je žebřík a bude to moc řešit přímo z žebříku. Tak určitě si najdáme nějaký komunikátor, ale nejdřív paráky. Tam dáme 3, protože je to už takové osvědčené číslo. Tady trošku zasahuje do jednoho z těchto, já nevím, portů, nějakého průhledu, nebo co to je. Jo, takže, ale to nevadí, to prostě panák je důležitější než výhled ven. Zároveň, co dál? Z tohohle už asi nic. Z vědy už máme taky všechny přístroje, které máme zatím dostupný. Dáme sem nějakou tu komunikační anténu. Můžeme dát klidně sem. Když se na to podíváme, ok, dal jsem tam 3 omylem, ale ta anténa vypadá potom takhle. Je skládací, takže ji budeme muset rozložit, ale ještě ona funguje pouze jako přímá, ale oproti třeba téhleté vidíte, že dosah je mnohem lepší. Tadle má dosah v level 1 31 milionů metrů, tadle má v level 1 dosah 2 miliardy metrů. Zároveň má 2G anténa rating, ať to znamená, co to znamená. A electric charge 34 za sekundu, 20 za sekundu. Bere trošku víc energie, ale taky tahle vysílá 3,3 mity za sekundu. Tahle vysílá 5,7 mitů za sekundu, takže tahle je výkonnější. Jinak packet size vypadá to, že je stejný, tady je trošku menší potom u téhleté. Ale tahle je vyloženě na dlouhé vzdálenosti a hlavně dokáže přeposílat zprávy. Takže je výhodně šipom mít jako nějakou právě přeposílací družici. Tak. Máme komunikaci, máme vědu. Máme padáky. Potřebujeme tepelný štít, ten jsme si minule odemkli, tenhle ten velký. Potřebujeme energii, takže máme tady fotovoltaické články. Ty by teoreticky, jo, ty výjdou pod ty padáky, takže dáme 3. Potom, když se vytáhnou, tak budou vypadat nějak takhle. Takže zatáhneme, dostaneme se k tomuhle. Tak, perfektní. Tady nahoru dáme nějakou špičku. Otázkou je, jestli takovouhle velkou špičku máme nebo ne, no samozřejmě. Jo, máme vlastně, ono to je v téhle velikosti. Takže abychom neměli tak moc velký odpor, když by tam byla rovná plocha. A máme tady ten modul, který váží 6,2 tuny. To je trošku někde jinde, předtím, když je vědecký nějaký komplex, tak vážil 1,6.
Že jsme někde, já nevím, pětkrát víc. 4,5krát. O to větší raketu musíme postavit. Takže. V podstatě první, no jako první stupeň. Ještě jedna důležitá věc, a to dekapler. Tak první stupeň bude v podstatě takováhle nádržka, nebo takováhle jako takovýhle tank s malým motorem. Takže tohle je v podstatě taková ta základní raketa. A teď potřebujeme nějakou nosnou, která nás dostane na oběžnou dráhu. Už tak je to poměrně velké. Ale to nevadí, dáme sem ještě dvě tyhle ty nádržky. Samozřejmě čím větší motor, tím lepší. Máme tady tenhle ten mainsail, který má v ASL, což je v atmosféře na úrovni moře. A jako atmosfér S jako SL, jako sea level. Jo, tím jak letíte výš a výš a jste v řičím a řičím v duchu, jak se blížíte víc tomu vaku, takže tam je po mně nějaká zase nějaký přepočet. On bere teda velice mocně paliva. Otázkou je, on váží 6 tun, tenhle váží 3 tuny, ale tenhle má 650, 1500... 1500. V podstatě má lepší výkon. To je 250, 380, 320. Tenhle má trošku lepší výkon ve vaku, co se týče ISP. Tenhle má lepší výkon klasicky, takže vezmeme tenhle, protože tímhle budeme chtít hlavně ve váku. No a teď potřebujeme to nějakým způsobem dát dohromady pomocí kaplingů. A můžeme zkusit postavit, nemůžeme, protože nemáme ještě jeden výzkum. Ale to postavíme prostě extra velký. Pojďme to předimenzovat, co to jenom jde. Já jsem to dal relativně rovně. Takže já zase nemám, no, to vyřešíme. Určitě uděláme spojení hadičkama, to už známe. Tak, tady to nějak. Naplácáme takhle. No tady bychom potřebovali nějaký řekněme redukce. Máme tady tu ten adaptér. A buď tady dáme už špičky a poletíme takhle, nebo když bych chtěl ještě nějaké palivo navíc, tak tady můžu narvat ještě třeba tyhle ty palivové tanky. Teoreticky tam narvu dva. Tím pádem máme raketu takhle vysokou. Jediný co, tak musím vzít hadičky a napojit to sem, jestli to půjde. No, samozřejmě nepůjde. Tak to napojíme takhle do kříže. Tím pádem by se z těchto nádrží mělo nejdřív přečerpávat. Ono to není úplně ideální, ale je to takový jako experiment. Pojďme si to udělat fakt divný. S tímhle by mě v NASA asi poslali pryč. A v podstatě asi s čímkoliv, co tady tvořím, ale... Tak dáme sem tyhle ty linky. A to trošku zpevníme. Tohle stejně odhodíme, takže ty linky tam pak nebudou. Pojďme to slinkovat i tady důle pro jistotu. Já vím, že jako možná by ty linky nebyly ani potřeba, přece jsou to poměrně velké nádrže. Takže nejsou jako štíhlé, aby se moc ohýbaly. Ale radši bezpečnějc, než potom litovat. Tak dáme sem startovací podpěry. A máme loď, která má krásných 308 tun. Dobře, to by mohlo být. Nastavíme správný stage, takže zapálí se všechny motory. Uvolní se podpěry, letíme do vesmíru, uvolní se pomocné rakety. Uvolní se, až se dojde palivo, tady uvolní se tohle. Zažehne se motor, potom při přistání v podstatě odhodíme špici i s tím Science Junior, ty výsledky budeme sbírat do kabiny. Odhodíme i tohle a poletíme potom padáky. Takže
pojmenujeme loď jako Minmus Orbiter. Mohli bychom si vybrat i jinou vlajku pro tuhle misi, no teoreticky pro každou misi. A pojďme se podívat, jestli jsme to úplně pokazili. Nebo jestli se s takovouhle raketou teda dokážeme někam dostat. Máme Jebediahu jakožto pilota, máme Billa jakožto inženýra, který ho asi moc potřebovat nebudeme, ale budiš. A máme vědce našeho Boba. Tak jinak se můžeme podívat, jak to vypadá vevnitř. Jo, vidíte, jak tady ti dva kerbalové jsou nahoře. Tady dokonce i vidíte, vidíte vlastně ty konektory, jak jsou venku. Pojďme se podívat ještě z pohledu inženýra. Ten vlastně kouká tohle je ten průzor, tohle je ten padák. No, nevím, asi na to kliknout nejde. No a Bob, jakožto vědec, sedí potom o patro níž. Tady zase, tohle je průlez ven v podstatě a ten asi ven nemá žádný okýnko. Tady vidíte ty dva ostatní, co sedí jak kdyby nad ním. Tak, dobře, konec kochání se. Pojďme startovat. Vidím, že rychlost dobrá, takže trošku stáhnu výkon. Ono stačí, abyste někde v 1000 metrech měli přibližně 100 metrů za sekundu. Víc není moc potřeba. No, tím pádem zase šetříte palivo. Tady vidíte, že ty motory jsem opravdu jako hodně předimenzoval. Díky tomu můžu letět v podstatě na poloviční výkon. Zároveň tady ty nádrže, vidíte, jak se vyprazňují. Tyhle ty se vyprazňují rychlejc. To nevadí, tato je dobrá. V podstatě to uvidíme, jak moc dobře to půjde. Kdyby tady byl nějaký problém s nádržema, tak můžeme případně přečerpávat, ale manuálně se to dělá velice, velice špatně. Ono jde vidět, že se moc nestíhá čerpat přece. Ale ve výsledku asi to bude dobrý. Zkusíme tu raketu trošku položit, když už přicházíme do vyšší atmosféry. Kolik máme apoapsis, to je to vždycky nevyslovitelné slovo. Apoapsis dobrý, takže tu raketu položíme tak na 45 stupňů. Tady by to teoreticky Jeb měl zvládnout pilotovat. Myslím, že dobrý. APčko kolem 100 bude stačit. Takže zastavíme motory, sice jsme ještě v atmosféře, ale tady už doplachtíme. Jediné, co by se mohlo stát, že ztratíme stabilitu. Dáme orbitu. Tohle už je víceméně, no měla by být už víceméně rutina. Že 100-kilometrová orbita bude tak akorát, nemusíme zrychlovat moc. Ono stejně o to víc potom budeme muset zrychlit, když budeme chtít opustit tu orbitu. Musíme se nechat nasměrovat do manévru, ale s takhle těžkou raketou prostě čistě jenom ten gyroskop nepohne. Takže potřeba zapnout motory. Teoreticky tím, že mám teď ty motory na poměrně malém výkonu, no, ono to bere asi tím, že je to slinkovaný takhle, tak to bere jako jednu nádržku. Ale ono není problém si tenhle tank otevřít. V podstatě ten, co je k němu slinkovaný. Tak nechat přečerpat. Tím pádem tady už palivo není. Přečerpali jsme ho sem. A takhle pro celou tu raketu, dřív než se dostaneme vlastně do toho manévru. Máme ještě nějakou malou chvíli, ale já musím klikat zuřivějc. Která tadyhle. Kdybych to měl nalinkovaný líp. To by se mi taky líp klikalo. Tak,
Stihl jsem přečerpat. No, teď bych tady neměl mít teoreticky nic. Ono se to dá, když tady nejedete třeba na to palivo, tak ono vám to ukáže všechno. Ale většinou se v tom nevyznáte. Zažehneme motory. Tím, že ty motory mám jich opravdu hodně, tak vidíte, že ten zážeh je poměrně krátký. Ale tady mi velice brzo dojde palivo. Takže tyhle motory brzo zhasnou. Takže můžeme odhodit. No, když se budeme držet pořád ve směru manévru, tak bychom se měli dostat na nějakou tu orbitu. Ale hlavně máme 5200 paliva, no 5200 okysličovadla a 4300 paliva. Jinak koukal jsem na Wiki, co se dneska používá v raketách jako palivo. No a v podstatě nejčastějším je kombinace tekutého kyslíku a tekutého vodíku. Na to myslím lítá i třeba rakety od SpaceX. Potom se taky používá letecký petrolej, takže nějaký ten kerosin společně s tekutým kyslíkem jako okysličovadlem. A nebo co, tak se dá použít ten ne monometylhydrazin, ten se používá do, no taky se může používat, ale používá se spíš třeba do manévrovacích trysek. Ale používá se čistě hydrazin v kombinaci s nějakou dusíkatou sloučeninou. Teď jsem zapomněl s jakou. A tam potom ta směs je v podstatě samozápalná, takže nepotřebujete další okysličovadlo. A ta směs sama o sobě funguje. Tak, dostali jsme se na orbitu kolem Kerbinu. Máme tady Minmus. On má trošku problém, že má sklopenou orbitu vůči Kerbinu, jo, o nějakých 6 stupňů. Ale to nám nevadí, my na to budeme myslet při návrhu toho manévru. Takže teď máme nějakou únikovou rychlost, že trošku zpomalíme. A vidíte, že když bychom letěli tímhle směrem, tak Minmus v podstatě mineme. Ne, že bychom minuli jako směrově, ale mineme ho výškově. Jo. Když si s tou orbitou budeme hrát, tak ve finále na ní nějak dojdem. Jo, ale spíš jde o to vzít si ten descending node a upravit ho tak, abychom ho minimalizovali. Jo, zároveň nás to vystřelí někam do háje. No, nebo druhá varianta. Na tohle zapomenem. A například tady v ascending nodu naplánuje manévr, který nám ty orbity srovná. Jo, vidíte, jak se mění ten úhel toho naklonění. Teď máme 0, což je ideální orbita. Ale je potřeba si pohlídat, aby periaps a apoaps byly správně. Už periaps 82, 78, to jsme těsně nad atmosférou. A poaps je dobrý. Bude to 19 sekund, což asi taky jde. Paliva, no, ne že máme dost, ale na tuhle misi by to mělo stačit. Zároveň, když už jsme tady ve vesmíru, tak můžeme roztáhnout soláry. Přece jenom, aby nám náhodou nedošla energie. Tak, tohle máme, můžeme i zrovna vytáhnout anténu, ať máme komunikaci. Tak. No, ono, zrovna jsme v takovém místě, kde komunikační družice je za Kerbinem a jsme v místě, kde nemáme spojení. Ale to nevadí, manévr máme naplánovaný. Energie nám nějakým způsobem přibývá, byť tady Slunce je zase schovaný, no, takže nepřibývá, ubývá. Tady je to, když je to kladné číslo, tak vám ubývá. Když je jak kdyby s mínusem, tak vám přibývá. Takže trošku třeba nezvyklé, ale je to tak. Tak, pohlídáme si čas, protože teď warpuju ručně. Takže to je zhruba 20. A takže pálit zhruba od 10 nebo 9 sekund.
A vida, zrovna vyšlo sluníčko, vidíte, jak mi naraz začala přibývat energie. Teď jsem zapl motor, který má generátor, takže zároveň i teď mi energie vyskočila na maximum. Ještě k tomu máme i spojení tady, jak s tím satelitem. No, máme vlastně spojení přes satelit na Kerbin Crater Rim. Takže teď, když se na to podíváme, tak ta cesta, jo, teď na to zrovna přeskočilo, ale měli jsme přes satelit spojení s tímhletím. Jo. Tady vidíme všechny ty linky, na co máme vlastně dosah. Tady vidíme čistě jenom tu cestu, kam by ty data tekly. No, teď když jsme srovnali orbity. Tak kde je minimus? Tamhle. Tak někde ve vhodném bodě. Zrychlíme. Nastavíme si přibližně tu trasu. A už vidíme, že tady máme nejbližší přiblížení na 7625 km. Když s tím chvíli budeme šibovat, tak najdeme místo, kde je Periaps, a který je nějakých třeba 660. Takže si s tím ještě můžeme chvíli pohrát. Periaps 154, to zní dobře. Zkusíme ještě trošku pomalejc. Tohle je 2000, no. Ono tím, jak potřebujete zoomovat tam a zpátky, tak to nastavení manévru potom není tak přesné. Teď jsem se ho třeba úplně rozdrbal. Ale v podstatě Periaps 1200 km bude dobrý. Jo, hlavně máme tady minutový zážeh, což by nám mohlo ještě vystačit palivo. Když už, tak už se dáme otočit do manévru. Ono zase těžká raketa. Než to ten gyroskop otočí, tak to trvá. No a vzhůru k minimusu. Ještě můžeme vyzkoušet, jestli náhodou nemáme nějaký jako data. Hele, Space Near Kerbin, tady jsem ani tohle neskoumal, takže necháme experiment. Pošleme ven našeho vědce. Vidíte, že na to dosáhne, takže aby vzal data, obnovil to. Tím pádem máme, zároveň můžeme se podívat tady. Tady v podstatě všechno máme a tady můžeme mít 1,1 vědy, ale tak to v podstatě. No, on to dokáže stejně tak zresetovat jak tohle, takže to je dobré, proč mít vědce. Zároveň vidíte, že on dokáže po žebříku lozit sem a tam. Kdybych tady poměl žebřík dál, tak dokážu lozit po celé raketě. Ale to, co jsem chtěl, tak mám. A takhle po cestě budeme moct měřit i další věci. Tak, varpneme si k manévru, když už jsme ve správném směru. Jo, jinak spousta lidí zase mohla by si myslet, že tím, že mám tady vytáhlé ty solární panely a zrychlím, takže je ulomím. Ale ne, jo, pořád myslete na to, je to vesmír. Není tady odpor vzduchu, protože tady žádný vzduch není. Jo, takže i když zrychlím na, protože tady letím 2 km za sekundu, 2,3 km dokonce, tak jako tohle udělat ve vzduchu, tak ta raketa v podstatě zhoří časem, jo, protože by měla neskutečné tření. Ty panely by okamžitě samozřejmě se urvaly. Ale ve vesmíru, tam na odporu vzduchu nezáleží, tam můžete klidně být kostka a budete stejně efektivní jako dokonale proudová stíhačka. Jako aerodynamicky udělaná stíhačka. Si můžete vždycky zapnout ten danou věc. Zatím to vidím, že mám palivo možná taky nevyjde na tenhle manévr. Ale no, možná jo, možná ne. Necháme se překvapit. Ale máme ještě jeden motor a jednu nádrž, takže případné brzné manévry u minimusu a jeho opuštění tak jako zvládneme i s tím menším modulem.
A nebo vám to vyjde úplně tak tak. No, trošku jsme se odchýlili od kurzu. Ale... nejbližší 2000 km, ale to nevadí. Protože odvarpujeme někam trošku mimo oběžnou dráhu Kerbinu. Díky tomu taky můžeme varpovat mnohem rychlejc. Děláme nějakou drobnou korekci. Nějak ještě vyzkoumáme, jestli nemáme náhodou 16 vědy, no budiš. Bob to půjde zase opravit. Tak. No a naplánuje manévr, který nám trošku srovná tu dráhu, abychom ten Minmus opravdu potkali. Protože aktuálně, jo, sice je to pěkný, že ho mineme o 2000 km, ale je nám to prdplatný. Jak ten manévr dáme spíš sem, protože čím na větší vzdálenost, tím méně paliva vás to potom stojí. Jo, vidíte, je jednoduchý manévr 14 metrů za sekundu. Tady. No, možná bude stát víc paliva, ale... ještě trošku přibrzdíme. Jo, možná i ten... ascending, descending, když trošku poladíme. No, to už je možná moc. Jako není to úplně jako nejlepší manévrování, co jsem asi kdy jako zažil. Ale v podstatě už jsme minimálně na periapsu Minmusu a jsme hlavně ve vlivu Minmusu, což je důležitý. Takže manévr. Vidíte, že manévr, jako byť jsem ho dával kousek před loď, tak tohle je 40 minut. Jo, k Minmusu v podstatě je to 4 dny. Takže asi tolik nějakým vesmírným vzdálenostem. A to jsme teprve tady, kolem Kerbinu, když bychom chtěli letět na další planetu, tak tam už je to v řádu jako týdnů, měsíců, možná i roků. Ono přeci jenom třeba aktuálně v této době třeba mise na Mars v reálu. A tam se počítá s tím, že ta cesta jenom na Mars bude trvat minimálně půl roku až rok. Jo, takže, a to jenom tam, potom ještě musí... No. Je otázka, jestli tam chcete usadit, nebo jestli chcete letět zpátky. No, tyhle data. To je High Space over Kerbin. Ne. Chci zresetovat. Tak. Tady tenhle manévr budu chtít provést pokud možno co nejpřesnějc. Možná něho jako nemám, možná ani palivo, no. Uvidíme. Případně, když mi nevyjde palivo, tak odhodím. A srovnám to tím menším motorem. Ale to už naplánuju znova ten manévr raději. Je to většinou lepší, než se snažit dohnat nějaký pokažený manévr jako takhle. Tak, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. OK. Takže to uděláme takhle. Ten manévr můžeme zrušit. Naplánovat si nějaký jiný, dáme si ho teda blíž. No i když teď jako v podstatě jsme taky na periapsu, ale jsme před tou planetou, no. A to by až zas tak nevadilo, to nějak dobrzdíme. No, takže v podstatě teď už nám nezbývá nic jiného, než se warpnout někam sem. Ono, jako tím, že jsme tu orbitu neměnili až tolik, tak vidíte, že ten motor samozřejmě letí s náma. On, kdybych tam nebyla ta síla, která nás rozděluje,
v rámci dekapleru, tak by to tam bylo mnohem... Mnohem takový, že by to prostě letělo furt za náma. Takhle díky tomu, že tam je nějaká ta síla, tak to aspoň rozhodí. A buď se to trošku zpomalí, tím pádem to chytne jinou orbitu. Nebo když to hodíte třeba v rámci nějakého jako bočního směru, ať už na normále nebo na radiále, tak i tak vám to prostě něco málo udělá. Tak nastavíme si tady periaps třeba na 38 km, může být. Je to spíš jenom o tom, abychom proletěli opravdu blízko a měli data jak z vysoké orbity, tak z nízké. Nebudeme přistávat, zaprvé nemáme vůbec nic jako na přistání. Tak trošku aktivujeme motor. Jo, uvidíme, jak nám to změnilo ten manévr. 38. Znovu přenastavíme. Že nám to trošku samozřejmě orbitu změnilo. Vidíte, že už naráz je to 199. Protože jsem teď lehce zbrzdil. Jo, můžeme proletět klidně jako velice blízko, třeba 26 km, je to jedno. Ta gravitace, jako ano, je tam gravitace, ale pořád se pohybujeme v gravitaci Kerbinu, i když jsme takhle daleko. Jo, pořád. Tady sice máme jako únik, takže bychom museli, právě proto tady brzdíme. A Minmus nemá stejně jako Moon atmosféru, takže můžete letět klidně půl kilometru nad povrchem. Když to dokážete jako vychytat, takže tam nebude 3-kilometrová hora, pak byste do ní narazili. No. Protože 3 hodiny čekat na manévr nechci. Tak se k tomu zase varpnem. Tady přijde bod, kde vlastně se přejdeme, kde přejdeme. Jo, poznáte to tím, že vlastně se ten warp sníží. Teď jsme přešli do působení Minmusu. A teď jsme v působení Minmusu. Jo. Ještě chvíli budeme na dosah manévru. Já si to možná trošku zrychlím, jenom ať tady nemusíme tolik čekat. Je to nějakých 15, třeba 18 plus minus sekunda, to zas až zas nějak ultra přesně to dělat nemusíme. Vidíte, že ten motor nemá jako až zas takovej tah, ale taky spotřebuje mnohem méně paliva. Že to palivo, které máme tady v jedné nádrži, tak vystačí možná na víc manévrů, než když bychom měli ty nádrže 3 a měli tam nějaký velký motor. Je dobré se prostě orientovat tím specifickým impulzem. Tak, teď bychom měli dostatečně zpomalit. Jo. Ještě možná bychom... Ba naopak tady měli trošku zrychlit, jinak... Jo, my letíme z druhého směru. Potřebujeme manévr sem. Potřebujeme o kousek zrychlit, protože teď nám to vyšlo tak, že periaps bychom měli v podstatě pod povrchem. Takže bychom byť nedobrovolně, ale přistáli. Jo, naštěstí. Je to fakt malý tady manévr, takže to jenom velice lehce a citlivě můžeme nastavit. Teď jsme teda jako 1800 km od Minmusu. Že ono stačí fakt jenom lehoučce ty motory zapnout. Takhle se lehce odrazit. Teď vidíte, že už zase máme orbitu. Ale vždycky kamera se přepne. Teď se na to podíváme, tak ano, teď proletíme 37 km od Minmusu. Ale vzhledem k tomu, že jsme se spojením se Zemí, máme i spojení, nebo máme spojení, no. Máme i přístup ke Slunci. Já jenom se otočím směrem na něho, aby ty články to brali opravdu co nejlíp. No, aspoň v rámci možností co nejlíp. Tak můžeme udělat všechny možné experimenty. Můžeme udělat crew report. A zároveň ho odeslat.
Můžeme udělat určitě EVA. Udělat EVA report. A zatím se ho necháme, potom ho můžeme odeslat. Můžeme tady mít Mystery Goo. Dáme Collect Data a dáme Restore. Můžeme si tady nechat scan atmosféry, nebo respektive tlaku, měření teploty a hlavně Science Junior. Tady máme 125 vědy, to je pěkný. Vezmeme data a obnovíme je. Můžeme vlézt zpátky. A můžeme se podívat. Tohle můžeme odeslat. Stojí nás to energii, ale máme pocit tu vědu okamžitě. Tak a jinak všechno si necháme. Dobře. Tím pádem jsme nazbírali hromadu vědy. Teď přeletíme sem, vidíte, že tam letíme 2 dny. Jo, taková prostě orbitální rychlost, jako velice mizerná. Jako 700 metrů, protože Minmus je malý a ty únikové rychlosti jsou tím pádem taky malé. Takže vám stačí velice malá rychlost, abyste unikli z jeho gravitace. A díky tomu... No, pořád high space. Zkusíme. Až sem. Otázka je, co se bere jako... Low space u Minmusu. Crew report. Pořád high space, OK. Takže musíme udělat ještě jeden manévr. Tady v Apoapsis. Přidat. Lehce zbrzdit. Zkusíme proletět, já nevím, 13 km nad povrchem. Vidíte, že opravdu ta změna té rychlosti v tom manévru je úplně minimální, jo. Prostě fakt jenom ťukneme do toho, do plynu. A uvidíme, co to udělá. Samozřejmě budeme mezi tím warpovat, protože tady nebudu čekat 3 dny, než někam doletím. Ale chce to provést opravdu precizně, takže... Tady se ukáže dobrý pilot, což tady na Jebediah samozřejmě je dobrý pilot, jinak bych ho netahal na takovouhle misi. Tak 3, 2, 1. Tak, tohle se myslím podařilo krásně. Jaký máme PE teď? 14 km, no to by mohlo být lepší. My se warpneme opět sem. Zatím stále máme spojení, protože vidíte, že jak je ta dráha nebo ta orbita nakloněná, tak vlastně to střílíme ten signál pod Minmusem. Teď jsme samozřejmě na straně, kde máme spojení přímé. No a teď bychom měli být fakt na nízké orbitě. Jo, space, takže pošleme data. A uděláme zase všechny možné testy. Můžeme teď tentokrát začít od vrchu. 200 science, krása. Vezmeme data, obnovíme experimenty, teplotu, tlak a prapodivného slizáka. Tak, uděláme ještě EVA report, ten jsme neudělali. No a můžeme uschovat experimenty. A máme celých 12 experimentů, což bude spousta vědy. No a teď co? Zamíříme asi k domovu. Takže nějaké zase vhodné dráze. Což tadle není, protože my lítáme naopak. Trošku zrychlíme, dostaneme se mimo gravitaci Minmusu. Jo, vidíte, že tady opravdu stačí miniaturní zrychlení.
abychom se dostali na orbitu, která je nějaká takováhle, vůči Kerbinu o 45 000 km a 38 000 km. Jo, když bychom zrychlili ještě víc, tak se dostaneme na orbitu, která už je kolem Slunce snad. Ne, tak se dostaneme na nějakou takovouhle debilní. Ale když poletíme na druhou stranu, protože teď orbitujeme na špatnou stranu, tak se dostaneme někam ve směr ke Kerbinu. Jo. Tady už je Kerbin Escape a teď bychom se dostali na dráhu, která je kolem Slunce. Což bychom taky mohli. Byly by to další cenné údaje. Ale nechce se mi tady jako z toho dělat dvojnásobnou takovouhle expedici. Takže zpomalíme, vybereme si tu správnou rychlost. Teoreticky, když zpomalíme ještě. Tak se dostaneme na takovouhle vyloženě eliptickou dráhu, kde PE bude 1795. Jo, to je... Tohle se bere ne vůči Kerbinu, ale vůči tomu, kolem čeho lítáte. Takže vůči Minmosu. Proto tady je 1 700 000 metrů, že 1700 kilometrů a tady je jenom 47 milionů metrů, takže 47 tisíc kilometrů. Ale i tak podstatný je, že když teď budeme 22 minut mít aktivní motor, tak se dostaneme na orbitu, která nás zanese poměrně blízko Kerbinu. Potom, jak samozřejmě přeskočíme na tu orbitu, která je kolem Kerbinu, tak ten manévr trošku zpřesníme, nebo přidáme další manévr, který nás dostane na vhodnou dráhu kolem Kerbinu. Tam odhodíme motor, odhodíme tu vědeckou část a přistaneme. Tak jinak mise už trvá 22 dní. To je jako MAT, jako mission něco time. To i bude prostě jakože uběhlý nejspíš. A nenapadne teď to pravé anglické slovo, které tam je. A zase si pohlídáme, abychom provedli manévr pokud možno přesně. Šetříte tím palivo, nemusíte dělat nějaké opravné manévry a tak. Teď v podstatě jsme se dostali mimo gravitaci Minmosu. Jak Minmos má opravdu miniaturní gravitaci, ono tam není sranda přistávat. Protože když to trošku přeženete, tak místo toho, abyste přistali, jak se jenom odbumpnete od povrchu a zmizíte zase někam do vesmíru. Dokonce myslím, že i ten jetpack, co mají tady naši astronauti na zádech, tak by je dokázal odstřelit natolik, že prostě odletí někam do háje. Takže by to nakonec bylo. Na jaký orbitě lítá tady ten nelítá, ale nějaký velký. Na druhou stranu teoreticky můžeme stáhnout natolik, že se dostaneme až na povrch. No tohle 140 km. Nic, budeme brzdit o horní vrstvy atmosféry, to já myslím, že bude lepší. Když tam dáme nějakých 50. Plus minus, ono se bude lišit podle toho, jak se nám zase povede manévr. A už klasika, natočit do manévru. Warpnout do manévru, ono to naštěstí není daleko, je to jenom 4 hodiny cesty. Vidíte, jak Minmos se nám krásně vzdaluje. A tamhle letíme. Nějak zase krásný hodinový díl, ale to tyhle ty mise k jiným tělesům většinou jsou. Vím, že když jsem poprvé letěl na Moon s nějakým landrem, takže nějaký jako přistávací modul, tak jsem si říkal, to bude jednoduchý. Prostě přistanu,
Vzletím, připojím se zpátky, letím domů. No, realita byla taková, že jsem se 2 hodiny naháněl kolem Moonu, protože Landru došlo palivo, takže nemohl manévrovat, nebo měnit nějak výrazně orbity, takže s velkou těžkou lodí jsem ho tam naháněl, jo, aby byl trošku rozumné rychlosti, takhle ještě jsem pořádně nechápal, jak ty orbity fungují, jak ty přiblížení udělat jako efektivně a rychle. No, takže jsem tam naháněl fakt 2 hodiny, než se mi teda nakonec podařilo pomocí RCS trisek se spojit, vzít s tama Valentinu, která přistávala, přesunout ji zpátky do té velké lodi, odhodit lander, nechat ho svému osudu a odletět zpátky na Kerbin. Tak já myslím, že pěkně provedený manévr. No a teď se musíme dostat do Periapsis. Takže dáme něco jako warp here. Vidíte, že cesta trvá 9 dní. Naštěstí to zrychlení je poměrně velký. Vidíte, že tady jako reálně vidíte, jak rychle se ty planety jako měsíce pohybují, že udělají fakt několik oběhů. Tady vidíte, jak Kerbin se točí, jak se mění jenom ty body, na které máme spojení. No a teď jsme se... Proč nás to nevarplo do atmosféry? Možná, když je příliš velký warp, tak jako jenom tak jako proletíme? Nebo co? No nevadí, tak si dáme ještě jeden oběh. No to až zase taková hrůza není, jako počkáme si nějakou minutku. Ale okej. Řekně poučení pro příště, nedávat warp až za Periapsis, ale před. No, tady vidíte, že vlastně na vrcholu té dráhy naše orbitální rychlost je řádově 40 metrů za sekundu. Tím, jak vlastně, v podstatě my teď padáme v gravitačním poli směrem na Kerbin. Jo, o tom to zhruba je, že tím, jak padáme na tu planetu, tak zrychlujeme. Teoreticky tady bychom mohli si naplánovat manévr, že bychom zpomalili, ale vzhledem k tomu, že jsme 80 km. Teoreticky můžeme použít retrogradu. A veškeré palivo použít na to, abychom zpomalili předtím, než vstoupíme do atmosféry, protože nám to ušetří trošku tepelného štítu. Zároveň vzhledem k tomu, že se blížíme, tak můžeme stáhnout všechny tyhle ty věci, o které bych nerad přišel. Můžeme odstřelit tenhle ten modul. Jo, vzhledem k tomu, že brzdím, tak jsem ho v podstatě připlácel zpátky, ale tady stačí ho v podstatě nějakým způsobem od sebe dostat. On se sice rozstřelil, ale zmizel. No a pak jediný, co tak jak nám dojde palivo, nebo jak budeme se už moc střít do atmosféru, tak odpálíme i motor a to udělám nejspíš na radial in, radial out, aby odletěl nějakým vhodným směrem. Tím brzda jako funguje dobře, máme 2000 metrů za sekundu, až bych ho nemusel ani moc hořet. Vidíte, že i ta jako moje orbita se hodně jako zmenšila. Ale to nevadí, tady je potřeba prostě jako brzdit nejenom atmosféru, ale když máte zbytek paliva, tak i motorem. Protože čím menší rychlosti do ní vletíte, tím menší tepelné namáhání se vám bude dít. Takže teď v podstatě už máme nějakých 1700, což je asi v pohodě. A i když prostě to palivo stejně co, tak buď ho necháme zhořet v atmosféře, nebo teda dopadne někam do moře, nebo... No, do moře, teď to vypadá spíš, že dopadne na pevninu, ale i tak prostě se zničí. A nebo využijte k tomu, abyste sami sebe zbrzdili a neměli potom problém s teplem. Takže palivo pomalu dochází, máme posledních 50 jednotek.
Nebo já říkám vždycky palivo, já myslím vždycky oxidizer, protože je tady v těch resourcech jako první. Tohle odhodíme. No, v podstatě jsme to odhodili blbě, protože to letí před náma. Mohl jsem se natočit ještě do radiál autu třeba, odhodit to pod nás. A bylo by to možná lepší, ale to je jedno, ono to v podstatě odletí líp. Zrychlíme čas. Vidíme, že jsme zatím v málo husté atmosféře, takže jsme zrychlovali chvíli a teď zpomalujeme. Dokonce se to povedlo tak, že dopadneme asi do pouště. Takže budou i další data takhle ze země, nebo teda z Kerbinu. Nemáme připojení, ale to nevadí. Jde o to jenom ty data pozbírat. No a někde na, já nevím, 270 máme metrů za sekundu, takže až budeme mít 250, tak vystřelíme padáky a ty by nás měli potom dobrzdit naprosto v pohodě. Protože máme jenom ten základní modul ověšený pár věcma a máme tři padáky, takže tohle by mělo být právě dobrý. No, víte, že dokonce tím, že ty padáky jsou takhle, tak ani sobě moc nepřekážejí a navíc myslím, že takhle reálně i nějaké takovéhle moduly přistávají, že mají takhle tři nebo čtyři padáky. A tamhle právě dopadl ten nosný modul. I tím, že se nafouknou, tak sebou moc neprocházejí, takže to vypadá celkem pěkně. V podstatě jako kdybyste se dívali na NASA TV. Skoro. Až na ty obličeje. A tu grafiku. Jinak pokud se vám chce, tak i ten heat shield jde potom odstřelit. Že ho můžete nechat hodit pod sebe. On teda jako někam spadne. Tady vyskočila aktualizace Windows. Je dobré, že se už ptá, jestli může restartovat počítač. Předtím to nedělal, mám takový pocit. Ale nejde to odkliknout, což je trošku problém. A samozřejmě nebudu klikat na restartovat, protože tím bych se restartoval počítač a mohl bych tohle nahrávat celý znovu a byla by to hodina života tak trošku zbytečně vyplýtvaná. Ale vidíte, video, hodina, čas mise 50 dní. Možná ještě trošku zase zrychlíme, tak dopadneme rychlejc, což dává asi smysl. Ano, občas řeknu věc, která je naprosto zřejmá, nebo která úplně jako... No, tady vidíte, že se nám nárazem rozsypala anténa, rozsypaly solární panely, ale máme tady inženýra. Takže zkusíme použít, jestli by to nedokázal opravit. Já ne, že bych to musel opravovat, mohl bych prostě dát, ať... No, tohle funguje. No, takže teď bychom tady mohli sedět a mít jako energii. Ne, jde tady znova akorát udělat padák. Ale když je to takhle zničený, tak s tím nic neudělá. No, nevadí. Máme, kdybychom potřebovali energii, tak máme tady aspoň jeden ten panel. Tak, chytni se, vlez zpátky dovnitř. Vezmeme Boba, který tady může udělat aspoň... Jo, vidíte, že teď jsme v poušti, takže máme tady další data. Není to asi úplně nutné jako dělat, ale přece jenom čím víc dat, tím víc vědy, tím víc nových věcí. Můžeme vzít samozřejmě vzorek. Můžeme dělat ještě EVA report. No, jsou to malé jednotky, potom při těch cenách výzkumu 1000 a podobně se to zdá jako zbytečný, ale i malý kousek se hodí. Tak. Nechali jsme se odvést zpátky a vidíte, že za tuhle skvělou výpravu jsme získali 937 vědy. Perfektní. No, malou výpravu, dobře, zabralo to hodinu, ale díky tomu si můžeme odemknout poměrně hodně nových věcí. Minimálně třeba pokročilé palivové systémy, až už budeme mít tady ty obří
oranžové nádrže. Zároveň v popisku poslední věta je, že Jumbo 64, což je název té nádrže, nemá oranžovou příchuť, což jako oranž je v angličtině jako oranžová, tak pomeranč. Nemá pomerančovou příchuť a neměl by se jako chutnat. Což jako nevím, no, jestli někomu chutná tady palivová nádrž. Jinak, jak jsem minule říkal, že no, v nějakém střechozí dílu, že potřebujete aspoň jednu z těch, tak vidíte, že tady máte třeba ty nukleární motory, kde máte requires all, takže záleží, co je tady napsaný. Takže mám sice heavy raketry, ale až když udělám tady advanced fuel systems, tak teprve můžu mít třeba nukleární motory. No, tohle jsou pak ještě větší nádrže. Určitě, co jsem chtěl, tak tady tu advanced construction. Tohle zatím necháme. Byť třeba tahle nádrž je poměrně dobrá, například pro satelity, jenom na nějaké drobné manevrování. Co tu máme? Aktuátory. Zatím nic. Tady co, tak ten docking port by nebyl špatný. Ale ještě kouknu, co mám tady. Mám tady high power elektroniku. Normální elektroniku. No určitě tuhle elektroniku berem, protože máme tady seismický akcelerometr, který potom můžeme mít další data a víc vědy. Tady v podstatě nic moc zajímavého není, ale je tady automatizace, nějaké drone cory. K tomuhle jsem se třeba jako ještě úplně nedostal. Hlavně máme tady skenovací techniku, takže mohli bychom si udělat tady ten infračervený teleskop. Advanced Exploration, no tady jsou žebříky, ty jsou fajn. A hlavně je tady mobilní procesovací laboratoř. Ta je fajn, protože z ní dostanete, když máte nějaký objev. Tak já nevím, třeba když jsem teď něco měřil, tak jsem za to měl 200 vědy. A když bych to donesl do té laboratoře, která může být třeba na orbitě, nebo může být součástí lodě, a nechal bych to přetransformovat, protože tam sbíráte něco, čemu se říká data, tak byste z toho měli víc vědy, jenom to trvá nějaký čas a nějakou elektřinu. Jak je to těžký, 3,5 tuny, no, tak to asi úplně ke každý lodi montovat nebudu. Ale je to taky možnost, to si můžeme taky vzít. Pak tady máme Field Science, což by mohlo být taky zajímavý, protože je tady Rover Mate a kolečka, takže bychom mohli začít stavět rovery a s nima se vyblbnout, takže tohle můžeme vyzkoumat taky. Já doufám, že jsem něco neopomenul, tady tuhletu část v podstatě letadel, tak tu vynechávám záměrně, vlastně už od tady má. Samozřejmě potom se na ní můžeme podívat, ale prvně co, tak prostě jsou rakety. Tady máme skoro všechno. Tady jsou poměrně pokročilejší kolečka. Nějaké, jo, tady už máme i těžení vlastně materiálů a jejich přeměnu, protože dokážete těžit materiály a pak z nich vyrábět třeba palivo. Což je výhodný, když letíte na nějakou cizí planetu, tak nemusíte tahat palivo na cestu tam i zpátky. Ale když tam máte tohle, což tam můžete v podstatě dopravit i bez posádky a nechat to tam pro ně, tak můžou si pom natěžit suroviny a skonvertovat je na palivo a přečerpat a mít na cestu zpátky. Nebo aspoň pro nějakou třeba malou loď. A tady potom nějaký skener, iontové motory. Jo, na to potřebujeme jak tohle, tak tohle. Co už poměrně nějaké pokročilejší. A tady případně bychom měli vlastně velké array, což je velké soláry, třeba na stanici vesmírnou, anebo palivové články, do kterých ženete palivo a měníte ho na energii. Případně potom tady je celé pole těch článků. A nebo potom už je tady i ten termoelektrický generátor radioizotopový, který je fajn, protože
Je pořád zaplý, nedojde mu nikdy palivo a generuje nějakých 0,8 energie za sekundu. Že pokud bychom měli sondu, která poletí daleko od slunce, tak je ideální vybavit tímhletím. Právě kvůli tomu, že když jste daleko, daleko od slunce, tak nemáte možnost, nebo tak vaše jako solární panely jsou samozřejmě neúčinné a dávají málo energie. Jinak tohle celé běží na Plutonium 238. Plutonium 238. Samozřejmě reálně 238 je, mám pocit, že uran. A tady zkombinovali uran a plutonium nejspíš. Tak, nicméně, tohle jsme si prošli zase plány do budoucna. Příště bychom se mohli podívat, jestli už mám ten docking port, což myslím, že mám. Ten byl totiž tady, nebo tady. Ten byl tady. OK, tak ještě ho nemám, ale až ho budu mít, tak se můžeme podívat na nějaké přistání třeba na Moon. A na nějakou vědu a tak dále, znáte to. Nebo můžeme začít stavět konečně pořádnou komunikační síť. Že možná příště si ukážeme nějaký jako lepší satelit, než byl předtím. Ten, co mi tam teď obíhá, tak můžu potom sestřelit. A vynesem si pár satelitů, uděláme si pořádné pokrytí. Jo, ideální pokrytí by totiž bylo za orbitou až Minmusu. Takže ne tady, jak mi to jenom orbituje tady. Ale až někde tady. Jak mám tady nějaký bordel z tohohle letu. Jo, vidíte, že tenhle to dotáhl až v podstatě na orbitu kolem slunce. Že to můžeme taky zničit. Máme tady dokonce ještě tu sondu. Ta myslím dokonce už nemá ani kontakt s Kerbinem. No jasný, je prostě mimo kontakt, protože má jenom tyhle ty obyčejný antény. Takže tuhle taky sničíme. No a příště si uděláme teda pořádný komunikační satelity a vyneseme na nějaké vhodné orbity kolem Kerbinu. Tak jo, mějte se fajn, užívejte života. A u dalšího dílu tady z Kerbalského Space Centra se na vás budu těšit. Mějte se fajn a nazdar.